Na Čeladné se nudit určitě nebudete. V létě můžete vyrazit na kolo anebo na golf a v zimě na lyže do blízkých ski areálů anebo na běžky. Teď se na to podíváme zblízka. Sportovně rekreační areál Prosper Golf Resort Čeladná je jedinečná destinace, která se rozkládá na 140 hektarech v malebné obci Čeladná v samotném srdci Beskydských kopců. Součástí největšího středoevropského rezortu jsou dvě mistrovská 18-jamková hřiště s klubovnou, bohatým zázemím pro golfisty a stylovou restaurací golf. Architektonická lahůdka, která znázorňuje kosmickou loď. V hotelu najdete špičková díla světových i českých umělců a gurmány potěší restaurace. Bobovka je k dispozici celoročně a je umístěna v masivu hory Malá Stolová v chráněné krajinné oblasti Beskydy. Tak, jdeme na to. Kavárna Kovárna je krásné a designově pěkně řešené místo na setkání s přáteli na odpolední kávu nebo jako zastávka na túře po okolních horách. Vyzkoušet můžete také lanový park Tarzánie, který je největším lanovým centrem v Česku. Centrum nabízí hned několik překážkových tras s různou obtížností. Pustavny jsou velmi atraktivním místem pro výlety za každého počasí. Na osadu nedaleko mýtické hory Radhošť se dá vyvést lanovkou, přijít pěšky, v zimě na běžkách a v létě na kole.